Již 10. ročník oblíbeného vaření kotlíkového guláše v Prušánkách přilákal na 13 týmů z celé České republiky, které se ze všech sil snažili uvařit ten nejguláš na světě. Poprvé bylo vaření oblíbeného pokrmu nesoutěžní, ale i přesto byly pro týmy připraveny drobné ceny jako poděkování za účast. Poprvé jsme měli možnost vyspovídat nově zvoleného starostu obce Prušánky, pana Zbyňka Němečka, který byl také součástí obecního týmu. V Prušánkách se koná 10. jubilejní ročník Gulášfestu, je to velmi oblíbená akce. Máme tady velice pestrý výběr gulášů, je to od hodně divočiny, máme tady daňka, srnku, ale máme tady hovězí guláš, segedínský guláš, k nám dojel až ze severu od Ostravy. No a budou to moc spláchnout i dobrým pivem, máme tady pivo z místní hospůdky, od Terky, a máme tady i pivo ze sousední Moravské Nové Vsi, pivovar na Vyhlídce, kde vaří takové dobré speciály. Stánky zároveň mají i nějaký doplňkový prodej, mají různé, my tady máme u obecního stánku našich gulášmajstrů, máme i koblížky, které dneska brzo ráno dámy, které pracují na obecním úřadě, tak nasmažili, jsou výborné, doporučuju. A máme tady chleby s pomazánkou, kafíčko, svařáček a podobně. Doprovodný program začne po výdeji, vlastně začne se vydávat kolem té 12. hodiny a pak někdy kolem té 1. hodiny tady začnou dvě místní kapely. Jedna je kapela starých časů, ve které hraje bývalý pan starosta Luboš Zahradník, a druhá kapela je Nechorben. Obě dvě kapely jsou tady fakt oblíbené. Severní vítr je krutý, počítej lásko pásky. Kdo nám ti dá zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátí. Na historii a tradici prušánského gulášfestu zavzpomínal bývalý starosta Prušánek pan Lubomír Zahradník. Před 10 lety manželé Šimkovi tady založili tady tu tradici, pak po nějakých 4 letech z různých důvodů už neměli na to kapacitu, neměli na to čas, tak jsme to tehda převzali jako obec. Vzniklo něco, co už má tradici, co vlastně vynechalo jenom v tom roce 20, myslím, jak byl covid. Ale jinak to vlastně bylo pořád a je to úžasné v tom, že ti lidi se na to těší a hlavně ti účastníci, kteří tady jsou, tradiční prostě lidé, kteří se sem vrací, máme tady asi 2 možná nové týmy, ale jinak jsou to lidé, kteří se sem vrací a je to nádherné a prostě hřeje to u srdce. Dnes vaříš gurmánský guláš, můžeš prozradit, z čeho vlastně ten guláš bude a na co se mohou lidi těšit? Je to guláš z dančího masa, které jsme si sami ulovili, sami vykostili, sami stáhli, prostě sakum prdung celý ten řetězec, jak to patří, jak to bývalo kdysi z lesa až do kuchyně. Takže bude to guláš, tak takový ten můj tradiční, jak to vždycky dělávám. Doufám, že bude dobrý. Samozřejmě to musí potom ocenit strávníci. No a k tomu ještě děláme takovou mňamku, takovou svačinku, děláme dančí jatýrka na víně. Úkolem pořadatele akce, tedy obce Prušánky a hlavně pana starosty, je také udržování dobrých vztahů s týmy, které připravují všechny ty vynikající guláše a pochutiny. Hlavně chodím i za stánkama a snažím se navázat, udržovat vztahy, protože zase ten gulášfest je založený opravdu na těch lidech, na těch týmech, kteří se připraví. Ono to není málo příprav, je to opravdu od masa všech surovin, stánku a toho doplňkového prodeje. Je toho hodně, pro mě je důležité, aby se tady cítili dobře, aby se sem zase chtěli vrátit a aby to tady bylo fajn. Odkud jste sem do Prušánek zavítali? Z Frýlantu v Čechách, je to až Liberecký kraj. Co vás zde přivedlo, nebo je to vaše první účast? Je to naše první účast, ale my už sem jezdíme nejméně 10 let, takže máme Prušánky rádi a tak se sem vracíme stále a tohle to je naše první zkouška. No. To znamená, že na gulášfestu jste už byli vlastně předchozí roky a tak jste si řekli, že se třeba zúčastníte? Ano, přesně tak. Jaký guláš dneska vaříte? Srnčí. Náš tým tvoří skupina mladých lidí, kteří pocházejí vlastně většina z nás z jedné ulice, a to z Novinek. A právě proto se tak i jmenujeme Novinkáři a vlastně dneska vaříme dančí guláš. Až z Letohradu zavítala do Prušánek parta z kraje Chudých Podhorských Tkalců a Soukeníků, kteří uvařili letohradský guláš. Čím byl zajímavý? My jsme přijeli z Letohradu,
což je městečko v podhůří Orlických hor, to znamená okres Ústí nad Orlicí. A já sem jezdím osobně spoustu let, znám se s bývalým starostou, s panem Zahradníkem, a už jsme tady jednou s jednou partou vařili, tak jsem sem chtěl natáhnout zase nějaký nový tým a tím pádem jsme letos tady. Co dobrého jste dneska připravili? My jsme připravili letohradský guláš. Nikomu to nic neřekne, ale dokud neochutnají, tak nepoznají to. Prozradíte nějakou tajnou ingredienci, která vlastně v tom guláši je? Já spíš řeknu, co v tom guláši není. Není v tom ani kapka vody. Celý ten guláš je založený na černém pivu. Skvělá hudba k tanci i poslechu, vynikající guláše a další stánky s dobrotami, nebo i ručně vyráběnými výrobky, k tomu skvělá nálada, to je záruka dobrého jména akce. Co dalšího obec Prušánky chystá a na co se můžeme těšit? Do konce roku máme celou řadu akcí. Obecní úřad chystá tradiční akce jako rozsvěcení vánočního stromu na první adventní neděli. Zároveň chystáme vánoční koncert, který bude 22., což je myslím čtvrtek před Štědrým dnem. A zároveň se teda na kulturním domě budou odehrávat akce, které pořádají různé spolky z obce. Klub seniorů, ten připravuje výstavu, zároveň tam bude i posezení seniorů nad 70 let. A potom spolek Mladí pro Prušánky chystá Punch and Market. A ještě by tam měly být Motomejdan, to bude první ročník Motomejdanu v Prušánkách, to se těšíme, to je úplně nová akce v Prušánkách. Tímto bych tedy rád všechny občany Prušánek i Přespolňáky pozval, protože o kulturu tady není nouze, máme velice pestrou nabídku a já budu moc rád, když přijedete a užijete si tady všechny naše akce, které pro vás chystáme. Down, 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 the flames went higher.